Co nejvíc šílenýho, nejvíc neskutečného jsem za svých 9 let v daní zažil. Dneska ti řeknu svý top 5 příběhů, které kdybych osobně nezažil, tak nikdy nikomu neuvěřím, že jsou skutečný. Navíc ke každému příběhu řeknu i přesnou částku, kolik ta chyba stála. Pozor, spoiler, v součtu je to víc než 15 milionů. Mým cílem ale není jen fascinovat, takže ke každému příběhu přidám též krátké zhodnocení, kde byla chyba a co bys v dané situaci měl udělat, aby ses do mýho podobného přehledu nikdy nedostal. A jasně, že ty příběhy jsou méně či více upravený, protože mlčenlivost pro mě jako daňového poradce je naprosto klíčovou vlastností pro mé klienty. Tak co, jdeme na to. Dvojité započítání příjmu fyzické osoby. Z pohledu peněz začnu zlehka, přešlapem za pouhých 73 000 korun. Ale z odborného pohledu je to pravděpodobně ta nejhloupější věc, jakou jsem kdy viděl. Píše se rok 2023. Svému známému vedu účetnictví jeho projekční kanceláře. Má nově založený SROčko. V březnu za mnou přichází a žádá mě, abych mu zkontroloval jeho daňové přiznání jako fyzické osoby za rok 2022, kterému dělá ještě jeho předchozí účetní. Do SROčka totiž prodal svůj obchodní závod. Obchodní co? Obchodní závod. Složitější na danění, ale není to podstatné. Podstatné je, že mi tedy jeho účetní poslal podklady k tomu daňovému přiznání a já měl zkontrolovat konkrétní jednu věc. Ale jak mi je vlastní, když už mám před sebou podklady, tak jsem se zběžně podíval i na ty ostatní věci. A vůbec jsem nechápal, jak je možný, že ke zdanění má podle účetní 1,9 milionu korun, když mi říkal, že vydělal jen 1,4 milionu. Tak jsem se ho zeptal znovu a potvrdil mi, že fakt vydělal 1,4 milionu korun, tedy o 500 000 míň. A jak se to stalo? Našel si to? Tak jasně, že našel. Nevěřil bys, protože tohle bylo fakt neskutečně stupidní. Účetní prostě 500 000 příjmů započítala dvakrát. V jedné Excel tabulce měla příjmy podle toho, jak mu dorazily na účet. Celkem 1,4 milionu korun. A zároveň vedle této tabulky měla udělaný další přehled vystavených faktur. A pro mě z absolutně nepochopitelných důvodů. Příjmům, co přišly na účet, přidala součet faktur od září do konce prosince celkem za 500 000. Ale ne jako za celý rok, fakt jenom od září do prosince. Tím pádem vzala 1,4 milionu korun a k tomu přičetla dalších 500 000. Úplně uměle. Takže ano, ty faktury od září do prosince, tam ta účetní doopravdy započítala dvakrát. To ti nevěřím. Nikdo nemůže být tak blbý, aby sečetl jedno číslo dvakrát. Hele, já jsem ti na začátku videa říkal, že kdybych to osobně nezažil, tak nikdy neuvěřím, že je to skutečný. Ale bohužel, fakt se tohle stalo. A než se mě zeptáš, tak ti rovnou odpovím, jak tomu můžeš předejít. Když už máš levného účetního, který nepřekypuje odborností, tak dej aspoň svoje roční daně překontrolovat nějakému spolehlivému daňovému poradci. I když uznávám, že ani renomovaný daňový poradce není 100% zárukou správnosti. Ostatně, to se taky ještě dozvíš dále ve videu. A tam už šlo o 100 000. Napřed ale pokladna. Miliony v pokladně vytváří spoustu problémů. Píše se rok 2022 a jedna z pochopitelných důvodů nejmenovaná developerská firma řeší problém. Pro svůj další investiční projekt si potřebuje půjčit peníze v bance. Proto, aby jí banka půjčila peníze, samozřejmě musí předložit svoje účetní závěrky za poslední 2 roky. A co se nestalo? Developerská firma úvěr nedostala. Důvod? Banka škrtla, respektive pokrátila některá čísla z účetní závěrky a rozhodla se, že úvěr neposkytne. No tak jasně, firma byla ve ztrátě, tak úvěr nedostala. To je mi ale překvapení. Až na to, že firma nebyla ve ztrátě, naopak na papíře vypadala úplně v pohodě s milionovými zisky. Základní problém byl ale v 15 milionech hotovosti, které se bance nelíbily. Jednoduše proto, že to není realistický. Jako nečekej nic světoborného. To už se zachránit nedalo, firma úvěr nedostala. Ono totiž není úplně normální, aby firma měla třeba 10 milionů hotovosti v trezoru. Bohužel, toto stále dneska přijde účetním úplně v pohodě.
Účetní nedostane podklady a místo toho, aby to řešil, tak to uhradí uměle hotovostí. Hotovostí tak to hradí faktury, půjčky, příplatky mimo základní kapitál. Počkej, to jako nemůžu používat hotovost. Tak samozřejmě, že obecně můžeš používat hotovost, ale za prvé, ze zákona můžeš hradit jen 270 000 korun za den hotově. A za druhé, se nediv, pokud se úhrady hotovostí nebudou někomu líbit, když hotovost je prakticky nedosledovatelná. Prostě časté používání hotovosti, ať už reálně nebo uměle, vytváří problémy. A vůbec to nemusí být jen developerská firma. Viděl jsem to u strojní firmy, u firmy poskytující služby, u stavební firmy. Jednou je problém s bankou a jindy zase s finančákem. Problém s finančním úřadem? Jak? Různý způsoby. Úhrady faktur v hotovosti jsou pro finančáky jak červený hady na býka, že se může jednat o podvodné transakce. Nebo třeba úhrady půjček od majitele v hotovosti. Když pak firma vrací tyto půjčky, tak finančák tyto půjčky může rozporovat a zdaní vrácení peněz majiteli 15%. Prostě místo vrácení půjčky, kterou nedaníš, ti finančák napaří 15% daně. Jako kdybys vyplácel zisk ze své firmy. Takže jestli používáš ve své firmě často hotovost, tak se zamysli, jestli by náhodou nebylo chytřejší prostě platit všechno na účet. I velká daňově poradenská firma dokáže udělat školáckou chybu za miliony. Tohle je pro mě osobně ta nejvíc nepochopitelná chyba v mých top 5 šílených daňových přešlapech. Představ si situaci. Máš svoji skupinu, celkem třeba 10 firem. Vydělal jsi s celoživotním podnikáním desítky milionů korun. Chceš hlavně všechno mít správně. Proto si najmeš celosvětově známou mezinárodní daňově poradenskou firmu, aby ti udělala daňové přiznání mateřské společnosti ve skupině. Chtějí za to 60 000 korun. I když víš, že tam skoro nic není k řešení, tedy že ta cena je strašně přepálená, tak to zaplatíš, protože, jak jsem řekl, chceš to mít hlavně správně. No tak je to velká firma, tak to holt stojí hodně peněz. Počkej ale, ta cena je důležitá pro kontext, ale není to ten problém. Tohle bylo v roce 2024. V roce 2025 převezmu zpracování daní v celé skupině já a zjistím, že 2 firmy v té skupině firem úplně stejnou věc vykázaly v roce 2024 zcela jinak. Jednalo se o tak jednoduchou věc, jako byl úrok z půjčky. Mateřská firma poskytla půjčku dceřiné firmě. Je k tomu i smlouva o půjčce a ve smlouvě je stanovený úrok. Všechno je úplně jasné, ale přesto matka vykázala úrok ve svých výnosech 2,5 milionu korun. Ale dceřiná společnost vykázala úrokový náklad jen 800 000 korun ze stejné půjčky. Jak je to možné? Přesně to jsem si říkal taky. To přece není možný. Přišel jsem si trochu jak Alenka s králičí norou. Jelikož účetnictví a daňové přiznání té matky zpracovala ta velká mezinárodní firma, tak to určitě musí být správně. Tedy, to jsem si aspoň myslel. Tak jsem hledal chybu u té účetní, té dceřiné společnosti. Částka ale seděla přesně podle smlouvy. Datum poskytnutí bylo podle bankovních pohybů. Úrok byl také vypočítaný správně. V ničem nebyla chyba, ale i tak to nesedělo proti sobě. Do háje už nenapínej ty kšandy, tak v čem byl problém? Problém byl, že ti, kdo dělali účetnictví a daňové přiznání té mateřské firmy, byli úplní idioti. Konkrétně to bylo tak, že smlouva o půjčce byla podepsaná v lednu 2024, ale peníze matka půjčila dceřiné společnosti až v září 2024. A zatímco účetní té dcery všechno správně zaúčtovala, tak ti pitomci z velké firmy vzali smlouvu, zaúčtovali poskytnutí půjčky podle té smlouvy a vůbec se neobtěžovali tím, že by ověřili, kdy reálně odešly peníze. Takže zaúčtovali poskytnutí půjčky v lednu 2024, ale přitom peníze odešly až v září. Tedy úrok měl správně být vypočítaný až od toho září a ne od ledna. Chybně se tak odvedlo na dani 350 000 korun navíc. A to se na to nepřišlo při zpracování daňových přiznání, že to ty firmy mají odlišně vykázaný.
Nepřišlo, protože to dělali úplně na poslední chvíli, na konci června 25, takže ani nebyl prostor to mezi těmi firmami zkontrolovat, jestli to ty firmy mají stejně. Jako chápu, že ty, pokud nejsi účetní, tak nedoceníš to, jak moc stupidní tohle je, ale věř mi, když ti to řeknu jako účetní a daňový poradce, to je tak strašně stupidní chyba, která se ti nikdy nemůže stát, když uděláš svoji práci dobře. A výsledkem tak byla chyba na dani ve výši 350 000 korun zbytečně. A za tuhle mizernou službu ještě klient zaplatil té poradenské firmě 60 000 korun. Takže 410 000 do kanálu. To je ale hodně strašidelný příběh. Ale co z toho plyne pro mě? Bohužel, hlavně to, že ani velká poradenská firma není zárukou správnosti. Tady klient měl to štěstí, že potkal mě a já to dokázal dořešit do detailu a přidal jsem tento úspěch na náš seznam dosažených úspor. Ty úspory uvádím dokonce přímo na našem firemním webu. Aktuálně jsme na celkových úsporách přesahujících 45 milionů korun. No a tenhle přístup se snažím předat i prostřednictvím videí a poskytovaných informací. Pokud se ti tento precizní přístup líbí, tak se můžeš zapsat odběru NDčkového e-mailového newsletteru. Nic podstatného ti tak už neunikne a mimo jiné dostaneš zdarma přehled daňových změn na letošní a minulý rok, včetně odkazů na moje videa. Zapíš se tady vpravo nahoře nebo dole v popisku videa. A teď už zpět k přešlapu číslo 4. Je to moc složitý, nerozumím tomu, tak to nechám na účetní. Historie šílenosti číslo 4 se psala v roce 2020, tedy hnusný první covidový rok. Ten rok jsem pomáhal prodávajícímu při prodeji strojní firmy za necelých 150 milionů korun. Při tomto prodeji se využil běžný mechanismus stanovení předběžné kupní ceny s tím, že podle konečných čísel kupované firmy se stanoví konečná cena za tu kupovanou firmu. Nemůžeš to říct nějak trochu jednodušeji? Prostě předběžná kupní cena je stanovená na začátku té transakce a podle konečných čísel se stanoví výše doplatku kupní ceny. Dohodlo se, že výši doplatku prvně stanoví kupující svým výpočtem. Za kupujícího jedná majitel sám za sebe, žádný advokát, žádný daňový poradce. A majitel tomu mechanismu stanovení kupní ceny úplně dobře nerozuměl, což je poměrně logické, protože je to trochu složitější technikálie. Tak to zadal na zpracování svému účetnímu. No a co je ale na tom špatně? Docela rozumný postup, ne? A účetní se sekl o 3 miliony korun. Hele, ale ty jsi na ty účetní nějak vysazený, ne? Nejsem na nikoho vysazený, ale ať už jsi účetní, daňový poradce, advokát, tak máš dělat svoji práci dobře. A tady se účetní sekl o 3 miliony korun. Majitel chtěl asi ušetřit a nenajal si člověka, který by tomu za něj rozuměl. No tak ho ta úspora stála pouhý 3 míče. A účetní neměl odvahu, aby řekl, že tomu nerozumí. Což sám moc dobře vím, že se říká strašně těžko, ale prostě nemůžeš rozumět úplně všemu. Takže si dávej bacha. Úspora za každou cenu se ti nemusí vyplatit, zvláště když jde o větší projekty či transakce. A mám tu pro tebe přešlap číslo 5. Neoznámení osvobozeného příjmu fyzické osoby může být fakt velký problém. Když jako fyzická osoba dosáhneš osvobozeného příjmu, tedy příjmu, který nijak nedaníš, a ten příjem je vyšší než 5 milionů korun, tak máš povinnost tento příjem oznámit finančáku. Prostě musíš podat takovéto FYI oznámení, tohle jsem získal, ale nedaním to. Historie tohoto 5. přešlapu se datuje do roku 2021, kdy mezi bratry došlo k darování firmy v hodnotě lehce přesahujících 100 milionů korun. No a ten bratr to neoznámil finančáku. Co se teda stalo dál? Jsem rád, že to říkám tak srozumitelně, že dopředu víš, jak se příběh bude vyvíjet. Ano, ten bratr, který získal firmu, nemusel nic danit, ale bohužel získání firmy finančáku neoznámil. No a v roce 2023 se na to přišlo, že ten příjem neoznámil. Naštěstí na to nepřišel finančák, ale přišli jsme na to při jednání s advokátem, který na tom darování firmy původně pracoval. Nakonec jsme se dohodli, že bude nejlepší oznámení o získání firmy finančáku poslat dodatečně, takže to stálo jenom 100 000 korun. 100 000 korun, s tím jenom si děláš srandu, ne? Ano, jenom 100 000 korun.
Protože kdyby na to přišel jako první finančák, tak to nebude stát 100 000, ale bude to stát 10 milionů korun. A to i když reálně opravdu ten bratr nemusel nic danit. Provinil se tím, že jen neposlal jeden dokument na finančák. A tohle ho mohlo stát 10 milionů korun. Takže opravdu to stálo jenom 100 000 korun. Škoda je, že to jeho daňový poradce v roce 2021 neohlídal, protože ho to samozřejmě nemuselo stát ani těch 100 000 korun. Jo, daňový poradce a účetní si vybírej fakt pečlivě a neboj se za ně zaplatit. Kdo někdy řešil průšvihy podobným těm mým top 5 přešlapům, tak ví, o čem mluvím. Pokud chceš dostat upozornění, až budu říkat dalších svých 5 šílených příběhů, tak mě odebírej tady. A dále se podívej na tohle zajímavý video. A pamatuj, daně se platí, ale jen ve správný výši. Ahoj příště.